Krásný dobrý den, my jsme se konečně dostali do Hangzhou. Měli jsme sem cestu autem 170 km, zhruba 2,5 hodiny, už jsme na hotelu. Jirka, čus. Petr, musím natáčet díl. Jo, to je další scéna pro Horizont Full. Čau, kluci. Tak, a my jdeme se ubytovat. Bydlíme ve 14. patře, má to tady 24 pater, takže možná bude nějaký rooftop záběr, uvidíme, jestli se dostaneme na střechu. A já jdu hledat pokoj. Tak jsme tu, 14.1. Čekej si na elektriku. Já, no, máš nový domov. Výhled. Co v pohodě. Záchod máme? Je to dobrý. A sprchu máme taky. Takže to je taky dobrý. Takže v pohoda. Já sám vozvu z placu. Nějakou tu technickou část jste chtěli natočit, takže to vám natočíme všechno. Takže zatím čau. Tak by se líbilo Mešutkovi. Zjistili jsme, že v našem hotelu v druhém patře jsou všude sami takovýhle malinkatý restaurace. Tady kolem dokola. V třetím nebo ve čtvrtém patře jsou trošku lepší restaurace. A... kde? Tady je Hulk? Ty vole, Hulk extrémně. Dobrý vole, a tady je Kapitán Amerika, bráko. Tam jsou všichni vole. I s Iron Manem. No jak se jdem pojat? A jdem dolů nahoru. Ale tady je takový jako špatný vzdoušek. Čeká na nás dole Jay, tak my jdem objevovat Hangzhou, bráko. To je do toho ateliéru, podle mě. Takže dostali jsme se úplně nahoru na střechu. My jsme tady úplně v druhé budově. Tady to by měl být náš hotel, takže možná se dostaneme ještě úplně nahoru, což nevíme. Ale výhled je tady docela jako v pohodě. Čum, ale tady to jde projít, ale já musím natočit Petra, oni to chtěli kluci, až víc natáčím. Já se zdárně vyhejbám celou dobu a teď tady no. To jak přijde. Se cítíte na střeše, kluci? Normálně. Nemáte závratě? A co tím ne? Jak tam vles, uvidíš. Vidíš, že to bude projít? Ty kostičky a ty hodná. Sám si kostička. Právě jsme tady objevili v nějakém asi 7. patře, procházíme všechny patře, co tady je. Úplně nějakou hustou restauraci, jako vydesignovanou. A co to je? Mně se líbí tohle, kámo. Ale tady se nažereš, podívej, to bude nažrát. Ty masky? Čum, to si vemeš nějakou masku a hraješ nějakou hru, ty vole. Vidíš ty masky? Já si ten já chci bordel, toho Jokera. Je to celé co divný, kámo, to spíš vypadá jak nějaký to, vole, ještě nějaká věští jedna, já nevím. Chceš zahrát, vole? Ty vole, Xboxy. Ty děláš prdel, vole. Tady doma je, vole, Nintendo. Xbox. A tak? Šipky. Hraješ nějaký hry? Kecáš s kámošema. Pak jdeš uplávat do chvíli. No, máš tady uhleveče a hraješ to na čem? To nikdo neví, vole. Ne, projektor ne. Projektor na zeď. Jo, to je ta Sega. To je ty kazety. No to je to, co jsem chtěl koupit, vole. Ty si pamatuju tanky, jsem na tom pořád. Cože? Jestli jsem nějakým, vole. Ty vole, já to vůbec nechápu, k čemu to tady je. Co je vyspět Jacksona? Takže jako... relaxační komplet. Tohle je nějaký multifunkční herna, nebo já nevím, co to je, jak to pojmenovat. Tohle je fakt halucinogenní, kámo, já jsem se bál vstoupit. Však jsou tady všude ty zrcadla.
To je hrozně iluzinu. Čum těch her, kámo, tady si totiž půjčíš hry a můžeš tady hrát hry, ty vole. No, just to know what you knew, Christmas every time we start locking as a to bude dýmit. Ukaž mi dým. Tady takový jako dost agresivní povrch, takže to kesta, bude to kesta. Žrát gumy. Bude to. Já vám ukážu Filipka, jak bude neustále a stále přezouvat. Čím se nám to těšíme, protože to bude hodně žrát pneumatiky. Počkej si. Taneční polohy teď? Jo. Dobrý. Hrajeme hru taneční polohy, klasika. No, takže zabydlujeme se tady. Dostáváme se k tomu, co jste chtěli. Natočím vám nějaký technický věci o tomhle autě. Je to Cadillac ATS-L. L je, jakože to je prodloužená verze, která se prodává jen a pouze v Číně, brácho. Normálně ve světě to jezdí jako ATS. V tomhle konkrétně modelu je 2-litrový turbo. Má to v sérii necelých 300 koní. Je to normálně krásný čtyřválec s turbíčkem. Tohle auto upravoval v Číně tady pro naše drifty a pro naší kaskaderskou show Michal Hnětkovský. Má to zavařený diferák, zásadní věc. Má to upravený podvozek, to auto je snížený v lepší stabilitě. Má to vevnitř krásný jako sedačky bezpečnostní, aby to auto člověk líp cítil, má to sabelty, bezpečnostní pásy, hydraulická ručka a přepínač, kde si můžete zvolit, jestli chcete, aby to bylo, aby byla brzda pouze na přední kola nebo na všechny čtyři. Bohužel je to automat, ten automat, když si dáte jakoby do sekvenčního módu, tak to nepřeřazuje, takže se s tím tak nějak dá driftovat. To auto má zhruba nějakých 1500 kg, jsem koukal. V sérii teď je vykuchaný, tady si můžete pát, že tam není nic. Není tady nic, v kuchru taky není nic. Samozřejmě. Tady taky nemáme skoro nic. Když se podíváme, jaký jsou úpravy, co se týče motorů, tak je tady větší vodní chladič a je tady přidaný volej na tu automatickou převodovku, aby se to líp chladilo, protože s tím automatem prostě jsou všeobecný problémy. Přehřívá se to a tak, takže je tam dodaný chladič. Takže tohle jsou nějaký technické specifikace tady toho auta. Jestli jsem tam něco neřekl, tak se určitě zeptejte do komentářů, jestli vás něco zajímá. Jestli jsem něco zklamal, tak se omlouvám. Kluci testujou plac a v dalším vlogu vám natočím zase specifikaci toho XTčka dvoukolkovýho, abyste věděli, co tam je a není. Dík, to je Péťa.
Zase jsem natočil Péťu, jak jste chtěli. Horizont Full, zdravíme. Odlehčuješ? Odlehčuju. To ale moc nejde. Jo, dobrý. Že to nejde sílou, jde to ještě větší sílou. Tak. Máš trofej. Aha. No. To bude dneska asi už všechno. My máme večer nějaký firemní mejdan, tak tam něco natočím, uvidíme. Filip si tuní svoje auto. To je velice zajímavý. Filipa se předělává křídlo nebo... Filipe, co to děláš? Já jsem myslel, že Filip vyrábí jako křídlo, vole, na auto. On to předělal na auto, já jsem myslel, že to je jako křídlo, víš, že si tuní káru. A Filip použil tady tu věc jako měrku, jestli se tamhle vejde po dvou kolech, jestli projede mezi tou konstrukcí. Tak jen tak prej projede, no. Tak ono to není v takovýmhle úhlu, ne? No a my se s vámi dneska rozloučíme. Večer je ta firmní party, jak už jsem říkal, tak uvidíme, jestli tam něco natočím. Zítra vám natočím něco o tom XTčku, co jezdí po dvou kolech. No, jestli chcete něco natočit dalšího, napište komentář. Dejte like, mějte se krásně. Čau.